Do pice, ta moja babeta skurvená, benzín mi došel, kurva, vysrať sa na to. Hej, co do piči? Hej, já jsem se lek jako svině, hej, normálně mi to boklo pod prdeli. To bys nevěřil, hej, peťáci mi ukradli všechny lisiny do piče, slunce svítí jako kráva a já nejsem ani spetovaný, ani na pivo nemám, vole, to je v piči, lisiny v piči, nečum, vole, servis. No jo, ale já scháním nějaký skero. Cože? Skero? Bože, tak mladé a tak blbé, asiš kurva, ty vole. No nemůžete mi ukázat nějakého díloše tady? Ale vole, pojď za mnou, jestli chceš nějakého díloše tady ke tři prdele. A jestli nechceš, tady jdi do kundy, hej. Jeden babe to, kurva, vole, piča, zasraná, mrdá, vole. Si.